Spodní část pokožky je tvořena zárodečnou vrstvou. Zde se buňky dělí a pohybují se směrem k povrchu. Cesta každé buňky trvá přibližně 30 dní. V průběhu této doby buňka rohovatí, což je důvod, proč na povrchu pokožky můžeme najít mrtvé buňky, které vytvářejí zrohovatělou vrstvu, jež se neustále odlupuje a je nahrazována novými buňkami. Zárodečná vrstva vytváří chlupy, vlasy a nehty. Také žlázy vyskytující se v pokožce jsou produkty zárodečné vrstvy. Působením zárodečné vrstvy je pokožka kompletně obměněna každých 30 dní.